Ahoj, jestli máš rád moje videa, budu moc rád, když dáš odběr, díky. Čau, já se jmenuji Kuba Houba a dneska jsou na vietnamské tržnici v Brně, na Olomoucké. A teď jsme v obchodě tam, nevím, jestli tady může točit, určitě ne. Můžeme se tady podívat na nějaké ceny. Tomáš si se jde koupit čínské polévky. A potom jsme dostali k narozeninám jízdu v Porsche Carrera, takže jedem na okruh a jeden to tam pořádně rozpálit, ještě tady s Honzou, za švagrem. Takže sledujte dnešní video plné oktanové zábavy a dobrého jídla. Mají tady ten nejlepší popcorn, Big Cheese, za 22,30 bez tamto karty. Bereme. Ultimate Cheddar. Paštíku Majku za 12,10. Je ta malá. Mario Mare 66,60, to je dobrá cena. Si tady vzal nějaké. Marta to má ráda. Vezmu ty v tom olivovém oleji asi. Ty jsou pálivé. Nemají tady ten normální hergot. Tady mají močí koláčky. Zkusím ty arašídové. 65,20. Zkusíme. Tady různé cukrovinky, mají to tady fakt moc. Jablodí koule za 330. Jo, tak to vypadá, až to prokousnete. Dobří žvíkačky. Giant gum. To vezmu je Marťošovi tedy. 22,30. A tady nějaký burger s hračkou. Marťoš má rád hambáč všeho druhu, tak tomu vezmu. Za 29 korun. Tady to vypadá pěkně, to jsou nějaké sušenky. Že bych jim vzal ty UFA. Já jsem 220, ale to je kilo UFA. Ne, 400 gramů skoro. Tady mají už nudle, jdeme na ně. Kimči. Tady všelijaké omáčky, ryby a do nudlí a chili a black soy sauce. Tak 625 Kč za pár pitlovin, neberu tam karty, takže jsem si musel ještě rychle vybrat a nakonec jsem zjistil, že mám u sebe i tak dost peněz, takže jsou jebnutý. To jídlo, to si pak ukážeme na konci videa, ještě si to tam pak okoštujeme a mrkneme se, co jsem koupil. Tak už jsme tady, jsme teda nakonec na nějakém cvičném polygoně, nejsme přímo na brněnském okruhu, protože my jsme tam zlomili všechny rekordy a šli by sračecí tam. Jezdí tam teďka nějaké motorky, no a to naše Porsche teda, které máme mít půjčené my, je to 911 Carrera, že? Tak to tady nikde nevidíme zatím, takže teď se jdem přihlásit, jdeme jim dát ty papíry a počkáme, až přijdem na řadu, máme přijít na řadu nějak za 3/4 hodiny asi. Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never ran, said no, man, I still go. Go, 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 go. Takže už pan před náma měl problémy s poukazem. Slevokrat. Pak jsme šli na řadu my. A řekli nám, že jsme si špatně zkontrolovali voucher. Přitom jsme měli jasně na tom voucheru napsané, který máme termín a kdy tam máme jet. A oni nám řekli, že za tu cenu prej nemáme na tu jízdu nárok a že si chceme vůbec jet, že si musíme doplatit. Tady ta společnost. Šoust Cars. A házeli to celé na slevokrat. Oni nám dali prostě špatný voucher. Což si myslím, že je chyba úplně obou. Šoust Cars. Očividně neřeší, že slevokrat. To je bává lidi, my sem jedem prostě 90 km a pán nás tady slušně pošle do piče, jako jo, a ještě nám řekne prostě, jakože, co jste čekali za ty peníze, jako, že jste vůbec něco chtěli. A už když jsme sem dojeli, tak to naše auto nebylo, takže nevím, no, podle mě to je udělané tak, že prostě to auto vůbec jako nevyjede dneska na ten termín. A oni vás prostě jenom pošlou do prdela. Nevím, jak to vysvětlit, píče, nejsou žádný právník ani kokot, oni henty. Takže projebaná celá sobota a včili den domů jsme nasraní, řekli nám, že si chcem doplatit, takže možná můžem ještě jet. Já jsem řekl, že si nic nedoplatím, ani jsem se neptal kolik. Jestli si teď stavíme někde na večeřu, nebo nevím, co mám dělat. Sice nás vyrazili od jízdy na Porsche, ale aspoň ukážeme, jak si tady zacvičíme na novém hřišti cvičebníma pomůckama v Ostrožské Nové Vsi u nás v dědině, důle pod kopcem. Mají aj tady ty na té pružině. Ano, tady nové na pružině jsou tady ty atrakce. To zdravili kolotoč.
A tam za náma je rybník, takže jsme... Šašňák. Tak cvičme, udělali nám tady ostrožské v Chilicích nové cvičební stroje tady na hřišti důle pod kopcem. A Martoš taky valí. A jíš u toho, no to je nejlepší, to zrovna spálíš. Marta vám teď ukáže, jak se cvičí u kozy. Můj výraz, nechcete vidět. Maximální nosnost 120. A vidíš to? Dobré. Dneska jsem to udělala 3x. No už se krutí, ale 3x. Už to mám natáčet. Tak to. To je takový divný pohyb. Ještě jednou. Jak kdyby měla 150 Tady bys vážil 5 kilo. A teď Máňa. 3, 2, 1, teď. Opatrně. Takže tady jste mohli vidět odpověď ze Showstcars. Do Srajdomatu jsme ani nepsali, protože ono stejně jako jasné, bylo to tam někde napsané. Ale potom vám přišlo normálně potvrzení na mail, které vám dám sem. Které nám prostě potvrzuje tu jízdu. A není tam napsané, že bychom se měli někde na něco ptát prostě, nebo něco si domlouvat, prostě máme jízdy na okruhu v tom Porsche. No, takže nevím. Tak a už se, přátelé, blížíme k závěru. Já to jenom řeknu. Tak a už se, přátelé, blížíme k závěru videa, které bylo dneska bohužel kratší. Ale příští sobotu vám to vynahradím a udělám zase pořádné video dlouhé. Chtěl bych jenom Martuš tady. Máš jídlo? Martuš musel dojít taky na židličku. Máme tady takové Japanese mochi, takové koláčky rýžové. Ochutnáme to, Marťo, spolu na konec tohoto videa. Taiwan dessert. Já nemám ruky. Nemáš ruky? Jak to takhle to vypadá? Zabalené. Tam 6 takových knedlíčků. Rýžové koláčky z arašídy. Vidíte to v takovém košíčku. Nedávno jsme měli ty Marlenka koule. Vypadá to podobně teda. To je podobně. No že jo, akorát je to hranaté. Tak ochutnáme. Takové. Takové. Tak dobrou chuť, pokud právě vytíráte. Taková náplň, asi arašídové máslo. Dobré. Je to teda obalené v nastrouhaných arašídech.
Celkem je to chutná, ale... Je to celkem taky chutná. Není to jako buchtička, je to fakt jako knedlíček. Představte si, jak máte prostě ty... Dobré, to je strašně dobré. Představte si, jak máte ovocné knedlíky kynuté, akorát, že tady to těsto je víc takové žvíkavé. Jo, akorát. Mhm, a je tam k tomu teda to rašídové máslo a... Jsou na tom nastruhané rašídy. A tam chlup. Chceš to dojest? Tak jo, to by bylo pro dnešek všecko. Příště bude lepší video z nějakého pořádného výletu, že Marťo? Hlavně dobře nastupte do školy, děcka. Ne 1. září, ale 4. Ať se vám daří. Mějte se pěkně, Kuba Houba a Martěš se loučí. Čau. A dejte like a odběr, jestli se vám videa líbí. A sdílejte moje video. Čau. To ukazuješ. Tohle znamená, že prd. Aha, tak čau prdi.